situace připadá už téměř groteskní. Pan premiér by se měl zřejmě zabývat tím, že mu vláda končí, protože Věci veřejné řekly, že pokud paní nejvyšší státní zástupkyně neodejde do voleb, tak oni odcházejí z vlády. Takže pravděpodobně pan Nečas by se měl zabývat tím, co bude po volbách dělat a jak bude vláda vypadat. Stejně tak jsem zaregistroval, že i pan ministr Pospíšil tak trochu nesměle říká, že bude rezignovat nebo abdikovat, pokud paní Vesecká do konce roku neodejde. Tak jsme ve zvláštní situaci, kdy ti, kdo se účastní na vládě, tady houfně říkají, že odejdou, pokud bude paní Vesecká. A vypadá to, že oni možná odejdou a paní Vesecká snad zůstane, ptám se. Mně připadá kuriozní, že jsme se dostali do situace, že dokonce státní zástupci sepisují petice a říkají, že jsou dokonce i proti tomu, aby paní Vesecká byla na funkci nejvyšší krajské státní zástupkyně. A to je vlastně jenom projev těch nepřirozených a nenormálních poměrů. Paní Vesecká jako kdyby zůstává, nezůstává, její osud je nejasný a vláda nejedná ve věci, která je už pravděpodobně přezrala. A já bych chtěl říct, že nesouhlasím s tím, pokud to má být tak, že se čeká na nějakého jednoho, řekněme, potenciálního nejvyššího státního zástupce, který je možná v zahraničí a čeká se na to, až se vybaví jeho odchod, protože mně připadá, že to si nelze dost dobře dovolit. Předpokládám a jsem si jist, že Česká republika má celou řadu velmi schopných, poctivých, erudovaných státních zastupitelů, kteří jsou schopni se této funkce ujmout. V žádném případě nelze přijmout, že se musí čekat na jednoho, který pokud se ze svých povinností v zahraničí nějakým způsobem nevyvine, tak není možné tu funkci obsadit. Nebylo to možná tak řečeno explicitně, ale občas to tak vypadá. Tak mně ta situace připadá nepochopitelná. Nevím, jestli budou pokračovat hrozby demisemi, nevím, jestli vláda po volbách tedy vydrží, ale v každém případě si myslím, že je to věc zcela zásadní, protože zaprvé mi připadá, že kolem paní Vesecké to je otázka identity té vlády. Nedovedu si představit, že by vláda tady tuhle situaci prodlužovala. A za sebe bych rád řekl, že já jsem přesvědčen o tom, že paní Vesecká nemá vykonávat funkci nejvyšší státní zástupkyně od té doby, kdy v této funkci rozhodla o tom, že odebrala okresnímu státnímu zastupitelství případ Čunek. Podle zákona o státním zastupitelství pouze to nejbližší vyšší státní zastupitelství může odebrat nižšímu státnímu zastupitelství nějaký případ. Já jsem přesvědčen celou dobu, mluvili jsme o tom v parlamentu na zvláštním sezení, tam to zaznělo víckrát. Já jsem přesvědčen, že paní Vesecká porušila zákon. Já si myslím, že na funkci nejvyšší státní zástupkyně nepatří někdo, kdo porušil takto jednoznačně zákon. Od té doby jsem celou dobu přesvědčen, že tam paní Vesecká nemá co dělat. Doufal jsem, že tato vláda po všech těch slibech bude schopna to provést. V této chvíli nevím, co si mám o té situaci myslet. Je naprosto nepřirozená, nenormální, protahování mi připadá neúnosné.